Ahojky krásky, vítám z dnešního videa. Dneska to bude po dlouhé době zase líčící video, tak jsem se rozhodla, že budu točit. Dneska mě to nějak chytlo, takže jsem se točila líčení na přání. Tentokrát jsem u toho teda nemluvila, protože já nevím, když u toho mluvím, tak se mi ten zvuk úplně hrozně kazí, úplně strašně to šumí, nebo nejsem slyšet vůbec, tak jsem to pojala teďka jen s hudbou, takže aspoň to intro vám tady teda něco řeknu. A tentokrát to bylo takový výrazný líčení, takový, je tam bronzová, hnědá, takový, určitě i trochu fialová, tak jsem tam dala takovou fialovo-černou, takovou zvláštní barvu. No, ale to líčení se mi docela jakože líbí. Takový hodně výrazný, ale jako nemyslím si, že je úplně nějak strašný a mně právě přišlo teďka vhodný na podzim, tak jsem to vybrala z těch fotek, co jste mi posílali, abych podle nich se zkusila nalíčit, tak vybrala jsem tohle. Já doufám, že se vám bude líbit a pokud teda vás zajímá, jak jsem to teda nějak vytvořila, tak můžete koukat.